svaté Lucie. Dnešní večer se ponese v duchu tance a světla, které lidé odedávna vyhlíželi v nejtemnějších dnech roku. Představí se vám mladší žáci 4. a 5. ročníku, starší žáky 2. stupně a studia pro dospělé. Krátce se vám představíme také my, žáci dramatického oboru. V rámci pohybové výuky jsme si připravili úvodní výstup s krátkým povídáním o svaté Lucii. Večer zahájíme příběhem, který se váže ke světlu a zimnímu času. Na něj naváže taneční choreografie Pozdraveno budíš světlo. Vánoční čas si vykouzlíme tancem inspirovaný písní Byla cesta ušlapaná. A celý večer uzavřeme obřadní choreografií Puernatus in Bethlehem. Na začátku se setkáme s postavou, která se v tradicích objevuje v různých podobách. Postavou zaholenou tajemstvím, která přichází tiše a často nečekaně. Necháme ji, aby k vám přišla sama. Ve slově, v tanci a ve světle. Příběh právě začíná.
tradic vystupovala ve veselější podobě. Obcházela vesnici převlečená za starou chrobatou ženu s obličejem přikrytým maskou. V severských zemích, kde je tradice dodnes nejživější, Lucie nosí korunu se svícny jako předzvěst toho, že nejtemnější období roku je u konce. A poté přijde svět.
vlastně naskoušet, neměli jsme moc společných zkoušek, takže jsem opravdu hrdá na to, co jsme společně stihli za tak krátký čas. A určitě musíte sami posoudit, že máte doma skvělé nadané děti, kterým opravdu to šlo nádherně, takže jsem jich chtěla ještě velmi pochválit za jejich práci a za jejich společné nasazení, se kterým do toho šli a děkuji moc a děkuji, že vedete k tanci. Tak hezký večer.